Chtěla bych říct dobré ráno, ale je půl jedný. A je krásně. Já jsem ve stanu. Šla jsem se projít taky. Respektive ráno jsme šli na ten východ slunce nahoru. A sice jsme východ slunce nestihli, ale bylo to krásný. Nádhera. A já jsem celou noc nespala vůbec. Oni říkají, že to je kvůli té nadmořské výšce, prostě, že člověka buď bolí hlava, nebo nemůže spát, nebo má všechno dohromady. Mě naštěstí jako hlava nebolí, ale fakt jsem vůbec nespala. No a oni teďkom, pak jsme přišli zpátky, kolem 9 jsme se nasnídali a pak jsme říkali, že fakt je nádherně a že je škoda být tady a zavřený, jakoby. Tak všichni ostatní šli ještě na další jakoby trek do takového sedla, odkud je vidět právě krásně základní tábor na Kangchenjungu. Ale já jsem se potom v polovině otočila, ani ne v polovině, a šla jsem zpátky, už jak se mi nechtělo, koleno mi bolilo. A hlavně jsem strašně unavená, takže jsem si tady teď lehla. Trošku to vidět. A nevím, no teď asi se tady tak jako budu opalovat. Ale jako ještě jsem neusla, furt tak jako ležím, ale chtěla bych usnout. Zatěžím, až zítra dojdeme, půjdeme zase o těch 1000 metrů níž, až se vyspím. A jak je to božský. Jsem tady u nějaký stanice, která měří ledovce. Oni jsou tamhle za mnou, ale nejsou moc vidět, protože jsou tam mraky. A vlastně v tom pásmu ty Kangchenjungy. A já jsem si vyšla tak jako ve sandálkách. Protože tady úplně jednak božský klid. A jinak to ploučko. A dole je teda úplně hnusně a zataženo a jsem ráda, že jsem tady nahoře, když to vidím. Paráda, ne? Takže konec treku a dostali jsme výbornou večeři i dort. Jaký to je? Výborný. Je to výborný. Zase přeju dobré ráno. A teďkon je asi 6 hodin ráno. A jsme zase v Chongri a byla to poslední noc ve stanu. A já jsem ve stanu. A kochám se výhledem do údolí, protože začíná svítat. Nebo už to respektive svítá. Jsem celý rozlámaný, protože dneska jsem dělala takové nějaké blbý madračky. Tohle je to takhle. A tohle. Takže mě bolí každý kloub. Vlastně jsem se nemila, už ani nepamatuju. Tak se těším dneska, až přijdeme do Juksomu. Jak se vysprchuju na tu horkou sprchu. To bude nejlepší. Nic víc mi nechybí, jen ta sprcha. Dostali. Tak jaké to bylo? Studený. No a natoč to. Já začnu dolem. Takhle to vypadá v 6 ráno. Na malých Himalájích. A tam začínají střední Himaláje. Já nevím, jestli to je slyšet, ale ten zvuk.
hrozně to tady řve v pralese. Prej jsou to nějaký housenky, se který se potom dělá stane motýl. Tak jsme právě dorazili po celém dnu cestování na naše ubytování, který je krásný. A teď jdem dát sprchu a jídlo. A zítra v 6 ráno už vyjíždíme zase do Gangtoku. A to máme, to je krásný hotel, zabukovala.